Němci se stahují, Adolf Hitler je zraněn a setkává se s vojínem Henry Tendym, britským vojákem. Tendy má Adolfa Hitlera na mušce a přesto, že je cvičený voják, nemůže se přinutit stisknout spoušť. Kdyby to Tendy udělal, Adolf Hitler by zemřel v první světové válce na bojišti a celý směr lidských dějin by se změnil. Díky záchraně života si Hitler začne myslet, že je předurčený pro něco velkého.